Ahoj, tohle je asi můj první vlog, ano, tohle je můj první vlog. A já jsem právě utekl ze školy, protože jsem tam měl ještě mít angličtinu, němčinu a matiku. Což, všichni na mě mluví německy, potom nerozumím tomu a pak asi bych to řekl takhle, seru na to. Dneska je čtvrtek. Byl jsem ve škole 4 hodiny. Měl jsem dneska mít 7, měl jsem mít do 2. A doufám, že za mnou nikdo není dobrý. Přede mnou taky ne. Tam taky nikdo. Tam taky nikdo. Takže prostě teď dorazím domů, můj barák je tamhle vzadu. Je tamhle ten, co tam kouká za těma stromama, tak to je on, ta střecha tam kouká. A Long, ten je nemocnej. Má něco s nohou, s kotníkem. Takže nebyl ve škole. Tu jsem to zase sám. A včera jsem si kupoval Left 4 Dead za 20 euro. A instaloval jsem to. A Steam mi ukazoval, že to má, že ráno mi to ukazoval 6 hodin. Takže teď jdu domů, no. A strašně doufám, že tam už bude, protože rád bych si to zahrál. Stalo to 20 euro. Mohl jsem mít Battlefield 4, mohl jsem mít za 5 euro. Assassin's Creed jsem mohl mít za 10 euro, ale nevím, kolikátka to byla. A opět máme na to 15 minut. Není tady stavěj. Tam něco robí. Si to oddálím. Já to přiblížil. Takže další video nevím, kdy bude, protože teď jako nějak nemáme čas. Teď fakt na to vůbec není čas, takže fakt vůbec nevím. A já taky doufám, že bude další brzo, ať zasmějete. Pokud to už jsme zaplatili, přišlo to i do školy, taky se mě ptali, jak když jsem řídil, takže jsem to tam, jak byl, musel znovu vysvětlovat. A já jsem říkal, že tam nikdo nebyl. A že tam prostě nikdo nebyl a žádný auto, žádný děti, nic. A já se rychle přeběhnu. Ale víte co? Nepřeběhnu, já se vrátím. Teď dělám plný blbosti na těch silnici. Tak. Tady se dělá nějaký nový auto. Nějaká nová firma, to ani neznám. A máme za sebou 3 minuty. A lidi si určitě někteří říkají, že nebydlím v Německu. Takže tady první důkaz. Když tak, jestli chcete, přeložte si to na Google. Jo, pauzněte si to a přeložte si to. Tady je značka Kauflandu. A taky německý. Schubertstraße. Tamhle další značka. Jo. A tady už je můj barák. No, ne barák, jako, no barák, dům. No, ne můj. Habe. A já doufám, že nikdo nebude doma. Jo, tady další. Glauchau, Altenburg, Erfurt a Chemnitz. Chemnitz a Glauchau, to je tady odskotek. A moje město je, já bydlím jestli tam vidíte, tak je tam napsanou Brauery, Zwickau, Puppenstube. Takže teď už mi budete určitě věřit, že fakt bydlím ve Zwickau.